Takže servus lidi, zdraví vás Marťan a vítám vás u nového videa, nepředpokládaně, v sobotu. A máme tu video o těchto prostomilých věcech jménem RR Rockstary. Asi jste zaznamenali, že teďkon Xbox dává trošičku jakože free game passy za to, když si koupíte jeden tento Rockstar a zadáte tam tady ten tady dole, já to nebudu ukazovat, abyste si to nestopli a nevzali mi to. Prostě ze spoda máte nějakých 20-25 místný kód, který když zadáte na Rockstaru a pak ještě někde, jo, na Rockstaru, přidáte tam vlastně jméno svému, svoje příjmení, dáte tam prostě e-mail a takovýhle věci, přijde vám to vlastně na svůj e-mail, přijde vám tam vlastně něco od Xboxu a tu část, to co vám přijde, ten kód, tak hodíte do Xboxu svýho a budete mít free, ano, říkám free, jakože volnej, no volnej ne, prostě budete mít jeden měsíc Game Pass, zdarma. Máme dva druhy, máme takhle černej, který funguje, máme pak modrej, který nefunguje. Což mi kameraman říkal, že se to úplně posralo, že si někdo dával to a že se to nefungovalo. Pojďme ochutnat černej a pak otevřem a ochutnáme modrej. Tak, má to pěkně pozlacenou věc, což chválím Rockstary. Modrý to nemají, což nevím, asi jsou rasistický. No. Chutná to jak klasický Rockstar mně přijde. A jinak ještě, když se vrátím zpátky k tomu Game Passu, tak tam máte tuto luxusní mega krutou přísnou hru jménem Halo Infinity, a.k.a. Halo, jak se to jmenuje. Což je pan Master Chief a takovýhle věci a má to kampaň, která má asi 20 až 25 hodin, což je docela cool. Takže tohle chutná jak klasický Rockstar. Jakože kdybych to měl oznámkovat 1 až 10, tak 6,5 z 10. Tak pojďme ochutnat modrej, který vypadá úplně stejně, akorát že je celý modrej a funguje to. Jo, ještě malinkou věc, menší vsuvku. Když tady neskenujete tento kód, tak můžete vyhrát, co tam je řečeno, že change to win Xbox Series S do 31.12. tohodle roku. Takže mazejte všichni, co můžete pít energiáky a takhle. Kupujte tohleto a mějte doma Xboxa. Je to prostě fakt dost super. Tak pojďme otevřít teda tohleto. Tohle je nějak pozlacený, postříbřený, vypadá to tak. Au. Tady to má takovou, jo, tohle už vím, to je taková ta oranžáda, co chutná jak malinovka. Ano, když se podíváte, tak je to takový jakože růžovo, červeno, cosi věc. Barevný. Pestrobarevný, barevný. No. Tomuhle bych dal taky nějakých. Tomuhle dám 7, tomuhle dám 6. Ale kvůli vzhledu víc beru tady ten, protože zlatá je dobrá. Tak. Dávejte lajky, dávejte odběr lidi. A určitě hodně lidí se mě teď bude ptát, já to nechci jakože protáhnout to video, protože stejně zase aby to nemělo nějaký třeba 4-6 minut. Hodně lidí mi psalo do osobka na Discord, že kdy budou další videa s fanouškama, kdy bude další Genshin a takhle. Teďko na to nemám náladu, nemám na to nervy a hlavně jsem měl trošičku menší problém, takže tak no. Takže já se s váma rozloučím, takže lajkujte, odebírejte, jinak co jsem koukal, máme skoro 140 odběratel. Lidi, vy jste blázni. Takže tak, takže dávejte lajky, dávejte odběry, odebírejte mě, když si budete se mnou chtít zahrát Genshin, dole v popisku bude, když tak, ne tady na té ochutnávce, ale dole vždycky pod Genshinem je můj Discord, je tam druhý Discord ještě na ten server, takže tak, mějte se hezky a servus.